Ahoj, opět hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns z DLC Deadlands a my jsme tady právě našli novou truhlu. Novou truhlu plnou peněz. Jsem zase opět bohatý, teda bohatá princezna, královna. Co jsem, princezna nebo královna? Něco z toho, každopádně máme tady jednoho jelena. Hele, tak my jsme prozkoumali, tady je týpek a to je další týpek. K čemu že on slouží? Jste mi to psali, já už si to nepamatuju zase. Ups. Tady něco je? Oh, what the hell? To je pěkně drahý. What the hell? To je pěkně démonský. Tohle bude asi na to železo, ne? Nebo je to možný? Pravděpodobně. Každopádně, portál je otevřen, takže budeme zase zpátky. Tohle borce můžeme zaplatit 10-12 zlaťáků. Já myslím, že to máme. Já nevím, jak to probíhá dál. Halo? Pane? Jdete s náma, nebo? Vy si tady prostě budete asi takhle jako viset, jo? Mm-hmm. No tak jo, no. Tak díky, že jste mě tyhle... To je skem nějakej, ne? Tohle to tady připravil o 12 zlatáků. No, jestli na vás budu stěžovat. To je těsný, tyhle. Na čtvrtém ostrově to je samý podvodník. Dobrá. Pojď sem. Pojď sem. Kam ho psáš? Ten lovec jako šel kam? Ten lovec jde kam? Kam jde ten lovec? Lovče? Lovec šel asi pro toho pána v kleci. OK, takhle to funguje. Dobrá. Ups. A ty jdeš jako kam? No, oni tam budou chodit postupně, děláte si ze mě srandu? OK. Wow. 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 To je trošku... Yikes. Ne, jako fakt? Každej, postupně. Ne. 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 Vem si ten luk, ty joudo. Oni vzali? Oni budou lezít. Tady musí. Tak, teď si ho vzal. OK. Zapte tohohle jelena aspoň. Boha jeho. Dík. Takže, skvělý. Přišel jsem o dva lučišníky. Musíme zaplatit tohle. Na to mám. Na to... Ty vole, mám. Kdo má peníze? Dejte mi okamžitě peníze, já nemám peníze. Upgradeujeme, super. Nikdo nemá peníze, protože nemáme lovce. Mm-hmm. Mám dva zlaťáky, ale můžu koupit ještě jednu lučišníka, to je dobrý. Třetí den, ajajaj. Pojďme sem. Ale má zlaťák. Oni by... Nemůžou najít jako ty luky? Oni mu vlastně sebrali, že jo? Pojď sem. Ne! Ne, to ti nedám. Ty šmejde. Máme čtyři, no. Dobrá. Pojď sem. Musíme naverbovat jeleny. Naverbujem armádu jelenů. Ty vole, tady je tenhle ten chcíplej. Další jeleni tady nejsou? No, dal jsem je chce upřímně. Jo, počkej, no a co se stalo s tím joudou v té kleci? To musí někdo odemknout. Jo, dobrý, to někdo odemkal. OK, takže to funguje tak, že tam já to zaplatím. On k tomu musí přiběhnout lučišník, tady ten. Odemknout to. A já ještě musím zaplatit další tři zlaťáky. No to je výborný, teda jako. To já bych si vzal ty půjčku a jezdím sem, tam, sem, tam. Máte někdo peníze, hoši? Tyhle, víc peněz. Bankéři. No, to by sem nic nedal, co? Ty nic nemáš. Tady někdo loví. OK, to bude na dlouho tohle. Protože my nemáme peníze. Takže já nemůžu vydělávat. Mám jeden zlaťák mimochodem, nebo dva. Můj jediný lovec je tady vpravo. Hele, normálně, já jsem se možná uzamkl, jako. Softlock. Takzvaný. Protože já tu nemám... Oh, OK. Musíme kupovat lučišníky. Já tu nemám... toho obchodníka, který vozí ty peníze, že jo?
To je takový jako generátor peněz. A lučišníku, pojď. No, to je skvělý. Farma. Jakou farmu postavit leda ještě, ale to je drahý, jako to musíme počkat. No, musíme prvé vydělat. Dobrá, tyhle ty dva naverbovat je zbytečný, já mám tam lidi nezaměstnaný, já potřebuji spíš lučišníky. Tohle potřebuji odkácet, ale to teďka dělat nebudu, protože už se blíží noc, už zapadá slunko. Takže to teďka dělat nebudeme, kdo má peníze, přiznejte se někdo, potřebuji dva zlaťáky, jeden zlaťák, ještě mám jeden. Máme jeden, dva, tři nezaměstnaný, čtyři nezaměstnaný. Na téhle straně mi nikdo nic nevydělává, to je... OK, nahoře měl nějaký prachy, dobrá, super. Tak počkej, pojďme koupit dva lučišníky. Ein, zwei, cool. Protože tady jako můžeme lovit, vlevo můžeme lovit úplně krásně, tam je... Tam se dá lovit. Jako já to úplně jako asi nepotřebuji používat tady, protože máme kamenný zdi už. Dobrý, ani? Tak. Teď jsme bez peněz totál. Totál brutál, běžte lovit. Musíme počkat, až nalovit prachy, no. Pak se rozšíříme sem, tady pokácíme stromy, chvilku to tady necháme bejt, ať tady můžou lovit pár dní. Ale rozšíříme se sem. Asi sem tyhle ty stromy pokácíme, tyhle z těch kolik to je, 6 stromů, ten jeden necháme, já mám takový pocit. Já teď nevím, jestli ten jeden před, anebo jeden za tím táborem ho zničím, myslím, že ten před. Dobrá, ale to nebudeme teďka řešit, pokácíme prvé ty stromy, pak až budeme mít za co hlavně. Tady, protože tady nemá co lovit, tady jak nejsou slepice, tak není co lovit. Tady je co lovit, aspoň trochu, peníze, peníze, výborně, to potřebujeme. Hoši, navalte. Všechno, co máte. Dělej. Palte. Palte. Jej. Dělej, zapo. Ty vole, to byl zásah. Dělej, šup. Ježišmarja, ty jsi nemehlo. A kam ty jdeš? Pojď sem. Tady si taky můžeme rozšířit doleva, tam máme krásně udělaný ten. Další lovec, tam máme krásně udělaný... zeď-věž, kombinaci. Tak, všechny 4 zlaťáky, co jsme měli, jsme investovali. Tyhle těžký budgeting tady, normálně musíme obracet každou korunu, jak se říká. Svoji vlastní korunu, ale neobrátím. Ale abychom zašli do nějakého bazaru, nebo... Že by nám ji vykoupili třeba. Máme ještě 2 zlaťáky, tak teď otázka je, jestli 3 zlaťáky, ok. Jo, takže jednoho naverbujeme a... Počkej, tady máme další, tak ještě jednoho naverbujeme. A máte někdo něco? Nebo jste mi to všechno dali? Asi jste mi to dali. Tady nám vyroste hezky. Lovná půda a tady naverbujeme, tak 2 zlaťáky si pro jistotu nechám, protože v téhle hře se můžete prostě takzvaně softlocknout, to znamená, že jste se dostali do fáze, kdy ještě nemůžete, nemáte peníze, nemůžete nic nakoupit a protože nemáte peníze a nemůžete nic nakoupit, nemůžete vydělávat, že jo, a protože nemůžete vydělávat, tak nemůžete nic nakoupit a začarovaný kruh, takže to by se tady mohlo stát. Ten s tím oslíkem, to je jediná taková ta jako záchrana, která vám permanentně každý den nosí peníze, ale ta není na každém ostrově, že jo? Takže... To klíďo-píďo se na některých ostrovech může stát, že prostě když si nedáte pozor, tak jste najednou totálně v háji. Tak, tohle můžeme ještě upgradenout, ale teď tam ne, protože to je vlastně hlavně na rytíře a to mi teď úplně jako nepotřebujeme. Jsme rádi. Budeme odolávat dalším útokům. Použijeme schopnosti. Co jsme teda našli v... Jo, toho paňáka můžeme mít koupit.
mi neříkej, by se stalo, že by ho unesli normálně. To by bylo docela smutný, ale... Útočí oni z obou stran zároveň? Vždycky? Dobře. Nebývalo to v té základní hře, jakože útočili z jedné strany a pak z druhé strany třeba, a pak když byl fakt jako... vlna, takzvaná vlna, jakože tak útočili s obou. Tak. A brý, tady jsme to zvládli. No tak já pojedu... Jo, to byla slepice, já už myslel, že tam ještě někdo běží. Já pojedu teda ještě doprava. Koupit toho joudu, máme 3 zlaťáky, tak to je v pohodě. Tady je zatím necháme lovit, tady se mi udělalo lovný políčko, to je hezký, no. Ježíš, on je unavený, tak se nažrat se, než vyrazíme. Tam taky nemusíme nic najít už, abychom se pak najedli, že jo. To se taky klidně může stát, hele, najímáš prachy, ale my si musíme nechat 3 zlaťáky, když už nic. Ta stavba lodí bude brutálně drahá. Jak jste se nejvíc rozšiřovali? Kolik jste měli nejvíc zdí na jedné straně? Vždycky jako 2, 3, 4 nebo víc? Měli jste i... wow. Jo, to je skin vlastně, OK. Takže to já jsem... Já mám jinou abilitu. OK, to co by tam někdo psal vlastně. Já myslím, že se to přepíná jenom v rámci toho. Ono se to tam pak přepíná, jakože v rámci toho, ty vitráže, že jo. Ale takhle jsem to odemkl, jakoby. Tak to je velmi pomalej reload. Truhla. Drahokamy. Cool. Král. Baba Jaga. Baba Jaga za 2 zlatě, za 2 ty. Za 2 drahokamy. Odemkneme, dědo. A mizíme zpátky. Dál už nepojedu. On už bude stejně... tady je ten portál, jsem si říkal, on už bude stejně odemknutej a já stojím přímo vedle něho. Jaj, to by bylo blbý, kdyby bylo odemknutej, no. Počkej, tady se najíme. Tady se napapáme travičky zelený. Bychom mohli uskladnit ty... ty, jak se tomu říká, ty drahokamy do té truhly tady, že jo? Kde to máme? Máme to tady někde? Jo, tady to není, tady to bylo a není to tady. To bylo asi na jiném ostrově, že jo? Pojď, máte někdo peníze, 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 halo, peníze, dej sem peníze, ty jsi šiouda, ty nemáš nic. Jako opravdu nemáte nic. Jste takový, jo, tenhle má. Palte, všichni palte, zapte je, skolte je, bude s šípkovou, i se zelím, masa bude dost. Dobře, to byl kanec vlastně. Zvěřina jako zvěřina, co? Tak, zvěřina, hele, hele, dej to sem. Zvěřina jako zvěřina. Tak, dobrá, máme zlato. Ten zvuk nemám rád. Ten zvuk nemám rád, protože to znamená, že někdo vypustil obrovskou vlnu démonů. A to je moc peněz a ty se mi nevejdou do toho. Naverbujeme ještě tady joudy. 1, 2. Já bych to potřeboval dát bankéři, ale já nemám. Já nemám bankéři. Bankéři. Dej mi ty peníze. Asi je vezmu už. Tak, mám ještě jednoho nezaměstnaného. To už nevezmu. Ne, už mi to nedávej. Ne! Je zajímá, co dělá ta schopnost. Mimochodem, já mám to joudu na sobě, ale já nevím, jak ho dostat dolů. Já je buffuju, to je nějaký vylepšení. Wej, kolik jich je? OK, z jedné strany jenom. Wow. Tak to bylo pěkně teda... Vodržku vám povím. To byla ale ta hlavní vlna, že jo?
Hoši, přestaňte tady dělat bordel. Co dělá tenhle dědek? Teď já nevím, jestli mi to stihnete říct, než budu natáčet další díl, ale je dost možný, že jo? Je dost možný, že ne. Ne, počkej, to je vyslání, já chci upgrade, tak. Dejte mi zlato. Já musím mít navrbovat lidi, nemáme lidi. To je začíná jenom lehce docházet lidi. Tady je lovnýho území, jak normálně. Farma tu není nikde teda. Tady je až farma, to je daleko, strašně to se nemá smysl takhle rozšířovat, ne? Daleko snad ani. Ježi, on je unavený. Oh no, oh no. A měl vždycky za to, že se ten portál aktivuje, když člověk moc dlouho okouní kolem něho. Že to je takový jako... A vy si bacha, ať nestojíš vedle portálu, jinak se otevře a sežrou ti démon. Tady je strašně moc. Tak, naverbujeme tyhle dva. Víc asi nezmůžeme. Naverbujeme tyhle jeleny. Jeden. Druhej. Jdeme na to. Hele, musím říct, že ta schopnost tohohle joudy, jakože vylepšit, nebo asi on buffuje, že jo, jako povzbuzuje ty ostatní. Že je fajn, ale moc se mi nelíbí. Nebo já nevím, já mám radši aktivnější schopnosti, než pasivní schopnosti. V tomhle ohledu. Že raději prostě budu mít... tady můžu utratit drahokamy ještě. Za co? Oh, brouka. Cool. Dobrá, necháme tady, necháme ho tady bejt. Já už mám zase jenom jednoho lovce tady, který nemá zájem lovit. Jo, počkejte hoši, ale vy musíte upgradeovat. Jo, jenže já na to nemám. Zapte ho, dělejte, někde ho zapte. Oh, počkejte, lučišník na věži střílí na ty. Jsem neviděl. Oh, to nedělávali, ne? Ne, to ne, to ne, to ne, to ne. To byla možná kravina, to byla možná velká kravina, to byla možná hodně velká kravina. Oh, no. Musíme naverbovat další lučišníky. Dělejte, dostavte to. Oh, oh. Jo, to jsou ty bezdomovci. OK. Já se potřebuji upgradeovat. Nebo já se potřebuji rozšířit, abych odemkl tu změnu toho mojeho paňáka, protože tohle to mě nebaví. Já je radši zpomalím. Já je radši zpomalím. Tak, naverbujeme dva joudy tady z prava ještě, tady jsou blízko, že jo, jasně. Bum bum. Tady je problém, že já když tady rozšířím tu zeď, tak přijdu o to polovný to. Oh, sněží. Co to znamenalo, když sněží? Pole nefungují, že jo? Nebo je to i v rámci slepic? Oh no. To snad ne. Běžte, lovte. Že pak bych byl bez peněz. Ještě vezmeme tohodle. Tak, šup, dělej. Lovte, ježišmarja, oni se netrefěj. Tak, výborně, děkuju. Máme nějaký peníze, to je málo stejně furt. Protože kolik my tady máme táborů na verbování? Jeden je vlevo, daleko, a druhý je vpravo tady těsně hnedka, že jo? No, když toho těsně se zbavím, tak jsem docela v háji, co se týče lidí.
To je špatný. Já bych potřeboval vyupgradeovat ještě jednu tu věž, jo, na tohle joudu. A co on dělá? Co on dělá? Musíme investovat do lovců, do lučišníků. Jinak to nejde. Stejně nemám peníze na... nemám peníze na... další zeď, další věž. No nemáme jak postavit, nemáme za co. Musíme přežít nějak zimu. Těžká zima a začíná mít flashbacky z Frostpunku. My jsme dlouho nehráli. Bychom se taky mohli někdy zahrát zase Frostpunk, co? Co vy na to? Frostpunk nebyl špatný. Byla dobrá hra. Jen mě to zase nikdy nešlo. Protože taková ta hra, kterou musíte hrát jako víckrát po sobě, musíte ji opakovat. Jo, oni jsou zasněžený ty pastviny, já se nemůžu napást nikde. Oni jsou všechny zasněžený, skoro. Počkej, tenhle kopeček bude fungovat? Nebude. To je svýucha. To je taková ta hra, podobně jak Kingdom, že to musíte hrát víckrát, že to málo kdy třeba dáte na poprvý, hnedka na dobrou. Kingdom možná je větší šance to dát na poprvý, jakože v pohodě, ale třeba Frostpunk si myslím, že to je docela těžký, že hrajete nějakou jako normální obtížnost třeba nebo vyšší. To dáte jako na poprvý to zvládnout hezky v pohodě. A je to taková ta hra, kterou musíte opakovat častěji a hrát víc a víc, no. A to není úplně čas a... Pak když dělám z toho videa nebo streamy, tak o toho není ani... Fuj, co se vydává za zvuky. Není úplně, jak... Čím víc jich je, pak tím je o to menší zájem už. By člověk si musel se to naučit dopředu a pak teprve to hrát, nebo natáčet a streamovat, ale ty jo... Hledejte čas. Já nevím, jestli je můžu majznout tím mečem, ale on má strašně obrovský cooldown, takže to trvá. Jako, já nevím, co to dělá ve výsledku, jako vypadá, že to nějak jako povzbuzuje, že jim to třeba zvyšuje damage nebo něco v tom smyslu. Na ty obyčejný démony to ale tak ničemu, že jo? Proti těm obyčejným démonům, protože ty mají jeden život, jeden zásah šípem a je po démonovi. Na ty maskovaný to bude fungovat, to jo. Na ty to bude fungovat, ale na ostatní... tohle drahý na to rozhodně nemáme a nevím ani, jestli se to vyplatí teďka kupovat. Osmý den, je tu někdo na naverbování, je tu jeden, já to tady dělám tak střídavě, že se nestínou oba tady objevit. Tak vezmeme tebe a vezmeme tebe, tyjo, to bylo rychlý, to se mi líbí, a poběžíme zpátky, poběžíme doleva a asi proběhneme pro nový lidi doleva úplně dozadu, protože lidí není nikdy dost. Jak vůbec funguje ten bankéř? Dík, ale nechtěl jsem. Pojď sem. Vem si to. Dík. Ale vem si to, já to teďka nechci, ty prachy. Já mu dám peníze, on to uskladní a nějakou, za nějakých x dní to tam vytváří peníze, ne? Nebo co v tom smyslu? Jo, oni nejsou ani ty slípky, že jo? Oni nejsou ani ty slípky, jo, on to zmizelo, koukám. Takže v podstatě jediný zdroj peněz jsou teďka jelení. Jestli se nepletu. Tady jsou dva, ty vezmeme cestu zpátky, ale. On je pomalej strašně ten, nebo ten můj jelen není pomalej, on je rychlej, ale a i výdrž má dobrou, ne? Má jednu z nejlepších výdrží, nebo rozhodně jednu z těch vyšších, lepších, ale teďka, když se nemá kde napást, tak je to docela na prd. Jeden portál, druhý portál, třetí jelen tady, tady by měl být tábor, ano, čtvrtý jelen tady, výborně, tady máte prachy, pojď. Jelené, myslím, že já můžu takhle normálně jít asi, že jo, jo. Pojď, dělej. Ten dosah toho verbování asi je relativně... ne neomezený, ale... Jestli ho vidíte, tak ho můžete asi naverbovat, protože kolikrát kolem mě ho jenom projedu a už je na konci. Oh shit. A už je na konci obrazovky a už to fičí. Tak jdeme. Tam vyleze démon určitě nějaký. Tak pojď. Jeden, druhý. Tak. Máme čtyři jeleny.
To je buď to 8, anebo 12 peněz. 8 až 12 peněz. Teoreticky, jo. Jdou ty jeleni, nebo co? Tak pojďte. Pojďte sem, pojďte na poráž. Ten byl zraněný už. To zranili, hlavně aby to nevzali démoni. Ty vole, výborně, hoši, výborně. Ty vole, dobře, dobře, pál. Jo, vy jste si ho pokajtovali normálně, to je luxus. Jsme bohatý, ty jo. Na to, že je zima, tak jsme bohatý. Tak, pojďme koupit další chudáky, vidláky. To možná nedojdou tam ti, co jsem naverboval, mi asi nedojdou úplně, co? Tak, další dva lučišníky, ať těch máme co nejvíc. Já myslím, že teoreticky, když bych teďka upgradeuju jako tohle, tak by mi to mohlo odemknout. To je tady ten pahorek, ten svítící. To je věž. Teda zeď. Tohle je zeď. Tohle je zeď. Tohle je věž. Dvězdí takhle rychle vedle sebe. Vlevo určitě útočili, to víme. Jo, útočej. Tady to zvládáme, ale tady to... OK. Utak! Nebo možná to zrychluje... Jo, počkej, možná to dělá větší rychlost střelby. Může dělat víc věcí, může větší rychlost střelby, větší poškození. Co by to mohlo ještě dělat? To je taky jediné, co mě napadá. Víc toho není. Víc nevím. Můžem se rozšířit, ale já bych se radši rozšířoval. A teďka v zimě, když stejně nemáme žádný ty. A jo, pojďme se rozšířit. Lovná půda tu není prostě, tak na co čekat, že jo? Není tady ještě jeden schovaný někde ve stanu? To víš, že? Hele, jak jsem zachrastil zlaťákama, on vylez normálně. Cože? Peníze? Jo, já jsem tady. Já jsem tady. Tak. Urá, co se tady postaví za budovu? Postavíme další věž tady? Jako další úroveň věže? A uvidíme, kolik bude stát tohle, 5 zlaťáků. Jako radši asi ne. Ta věž se tady postaví sama, ta zeď se tady postaví sama, nebo... Dalšího lučišníka, protože jsme o jednoho přišli teďka aktuálně. Bankéři! Přesně mi dávat peníze, když po tobě žádný nechci. Sakra. Máš to investovat do GameStopu a držet. Letíme až na měsíc. Diamantové ruce. Tak. Yes, zpátky. To bylo drahý. Ty krásu, to bylo drahý. No, ale dobrý. Jsme bez peněz, ale snad se to vyplatilo. Můžeme jít a verbovat, ale nějaký ledy, ne? By mohly být. Vpravo. Jsme nějakou chvilku nebyli, tak by tu mohly být nějací. Musím zpomalit, aby se mi úplně nevybil. aby mu nedošly baterky jelenovi. Hele, tady to úplně prázdný, to je masakr. Tady to chcíplo. To se mi líbí, jak se promění ta krajina. To je fajn. Že zmizí ty keře a takhle. Ale že to není jenom jako sníh. Ale je to i ty krávo těch peněz. Musíme našetřit. Jelene, nechceš jít od toho démonského portálu? Co? Ne? OK, dobrý. Oh shit. Tak jo, tak si to tam užij. Tělo, ona má mini sukni, ne? Musí být docela zima asi. Tady nic není. Má nějaký smysl kácet ty stromy některý takhle uprostřed mapy, když to jde? Tady to zrovna nejde, ale tam to šlo dál, jsem si všiml, tady možná. Když to půjde, ono to jako... Má to smysl, tady to taky nejde. Asi to nemá smysl, co? Zbytečný, k čemu? Nic to neudělá, loď bude muset postavit, na to padne úplně šílený kvantum peněz. Já nevím, kde tady budu vydělávat peníze normálně. By to chtělo tu pekárnu, ale pekárna vlastně slouží jenom k verbování lidí, ne? To neslouží k vydělávání. Hele, zas tak si tě necením. Hele, nezastřel toho chudáka tady. Tak zpátky, co jste vydělali? Absolutně nic, co? Já jsem bez peněz, to je skvělý. Hej, bankéři, dej mi peníze. A někdo nějaký peníze. Přispějte na chudou královnu. Peníze. Povyhrnu si minisukyni. Ne? Nikdo?
OK. Tak nic. Tak prej nic. OK. Slyším toho Brouka vedle, jak se tam plazí, ale nevidím... A už jdou, šmejni. Tak, blom. Jo, to se mi líbí víc, ale schopnost. To zvládnete už, Joši. Co vpravo? Vpravo, vpravo dobrý. Vpravo dobrý, vlevo dobrý. Máme nový den. Co to je za zlaťák? Jo, tohle joudu. Máme nový den. Nový den si necháme zase na nový video, protože už jsme toho nahráli zase už. Dobrá, pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo napište komentář. A já se budu těšit zase na příště. Tak čau.